Ahoj, vznam mýho dalšího videa. Pardon, dalšího vlogu. A dneska je zase pondělí. Asi jste si všimli, že poslední dobou ty vlogy už rozdělu. Za prvé nechci, aby to bylo úplně strašně dlouhý, ale za druhé prostě jsem si dala nějaký svůj cíl mít tři videa týdně a v určitých svém směrech jsem dost cíle vědomá a když si ten cíl dám, tak ho taky chci splnit. Takže, no a nápady na videa už jsem úplně neměla, jakože prostě abych vydávala ty videa každý den, takže jsem to pojala stylem, že točím prostě ty vlogy a rozděluju to, protože mě se ty vlogy točí úplně nejvíc a mám je nejradši jakoby jak na točení, tak na stříhání. Je to prostě součást našeho života a my se pak na ty vlogy vždycky díváme, takže to mám jako úplně nejradši. No, venku nám furt prší, Katuška je ve školce, ačkoliv včera už bylo docela hezky, tak dneska už tam zase prší. Ale Laki je teďka venku, protože nám tady včera zdrhl a chodil po baráku a nechtěl být prostě doma už a snažil se dostat ven všema způsobama, tak tam teďka prostě chvilku je. Vůbec nevím, co s ním dělat. To, že mu musíme opravit kotec, to já samozřejmě vím, jako to je zásada číslo jedna a taky boudu, na tom všem se pracuje, ale prostě snažili jsme se to spravit v dešti, manžel, ale nešlo to, takže bohužel je tam všechno úplně mokrý. Ještě jsem chtěla říct, já už vás hodně ladím na ten podzim, já už jsem na něho naladěná úplně, ale on vlastně oficiálně ještě není, mě to vlastně vůbec necvaklo, jak je venku tak lens. Ono je vlastně oficiálně ještě léto. Tak snad mi to odpustíte, ale já už jsem prostě naladěná na podzim. No, takže tak. Včera jsem ještě dostala pár dekorací od babičky, protože moje babička jako hrozně moc dekoruje a každý rok něco zbyde. Tak teďka něco málo tady ještě v tašce je, ale dala mi tady toho ježička. Nevím, jestli ho nám třeba dětem do pokojíčku, je fakt krásný. Tady mám alobal, protože mi ta svíčka jakoby takhle nehořela a teď už se to hezky srovnalo, tak takový tip. Prostě tady jsem měla vosk až k vršku. Tady takový dýničky malý, to měla babička na vyrábění a toto do vázičky, což se tady jako hodí. A ještě mám od ní nově na okně toto. Tady chybí kalendář. A to je taková jako vazba podzimní, tady je světlo, tak to nejde asi tolik vidět, tolik ty barvy nevyniknou. A taková podzimní vazba. No a my jsme, nebo manžel pořídil v Actionu tady tu tapetu na zeď. A teda nevím, jestli ho použijeme, protože měla vypadat trošičku jinak. A já nevím, no. Jako, my jsme chtěli to dřevo, jenže vám to vychází na strašně moc peněz, tak já nevím, jestli to tam dáme. Protože my tam máme tady tu šedou stěnu a nám se to prostě úplně nelíbí, tak tam furt vymýšlíme něco jiného, ale nevíme co. A zase nechceme, aby nás to úplně zrujnovalo, no. Chceme něco zatím levného. A zase se bojím, že když tam dáme tu tapetu, tak už to pak nepůjde přebarvit a nic, no, nevím. Ještě jsem tam koupila v Actionu tady to. To je vlastně taková hmota, která vám rovnou zaschne, když něco vyrobíte a necháte to na vzduchu. Takže vy si můžete vyrobit klidně ozdobičky, já nevím, na stromeček nebo nějaký dekorace, cokoliv. A mě to tak napadlo. Ten stromeček mě napadl, protože jsem to viděla, že se lidi koupijou takovouhle hmotu, prodávají to všude možně, jenom se to liší cenou. A já jsem to tam viděla, jak jsem to vzala a rozválijou to a vykrájou si z toho jakoby ozdobičky na stromeček, takže třeba pro děti do pokoje to bude super. A pak jsem ještě vzala toto, protože prostě upršený dny nemají konce a my už s Katuškou nevíme, co dělat. Takže budeme nažehlovat. Tak, já vím, že Vánoce daleko, ale víte, jak se to říká, kdo je připraven, není překvapen, nebo něco takového. A já jsem se prostě vrhla tady na moje každoroční plánování. Musím teda říct, že to je taková věc, to tady rozčuje trošku,
že to je taková věc, díky který jako mám pocit, že mi prostě jako ty Vánoce nejsou pro mě stresový. A vždycky jako kolem září, většinou kolem září, ale většinou už to mám tak jako naplánovaný, že když se mi něco během roka líbí, tak prostě to se píšu. A teďka právě jsem se jí sedla jako na, kvůli rozpočtu na Vánoce, protože přece jenom máme určitý rozpočet a taky nekupujeme už dárky všem. No a říkala jsem si, že byste mi mohli třeba nějaké tipy na dárky už teď, pokud už třeba víte, co komu budete tu kupovat, nebo že víte, že to je nějaký jakože fakt super dárek, já nevím, cokoliv. Jako já už tady mám tak nějak napsáno, myslím si, že mám pro všechny. Mám něco pro mamku, pro jejího partnera mám jenom takovou jako maličkost, jakože těm důležitým lidem kolem sebe, respektive mamka, dávám jako takovej lepší dárek, nebo nejlepší dárek, jo, já nevím, jak tam popsat, je to většinou do tisícovky. Každopádně, prostě snažím se dávat každému maličkost, ale doma si děláme jako hezký Vánoce, jako větší Vánoce. A takhle jsem dávala svým jako blízkým vždycky jako dražší. No, ale letos to taky trošku omezím, akorát ta mamka asi by tak vyjde, protože nebylo to teda v plánu, protože jsem si říkala, do 500 budou všichni stačit, ale protože není to o drahých dárcích vůbec a já to tak nechci ani zakládat, ale ten dárek, co jsem vymyslela, je prostě dražší. No, vlastně bych vám tady mohla prozradit, mamka video nesleduje, že jako já budu pak točit tipy na dárky, jo, ale kdybyste třeba už se někdo začal nakupovat, protože já to tak často dělám, že začínám nakupovat od září pomalinku, prostě je vždycky něco, tak vám tady můžu dát tip, že byste třeba už jako to, tak já jsem našla na internetu jakoby šperk přímo pro maminku, takže to mám pro mamku, pro jeho partnera mám vtipný tričko, který teda mají i v Albi, takže jakoby nemusím přímo objednávat na internetu. Pro mýho bráchu mám taky z Alby pokladničku na pokuty, což mě jako přišlo vtipný, ale pak bych mu chtěla ještě vymyslet nějakou aspoň maličkost a vůbec nevím co. Jako vím, jaký věci má rád, ale vůbec nic nenapadá, možná mu k tomu hodím jenom nějaký los nebo něco, ale nevím. Prostě to mi přišlo vtipný, protože pár pokut, pokud vím, už nazbíral, nebo prostě hodně řešíme auto a to. Hodně řeší auto, takže tak. Pro mýho malýho bráchu mám Lego Spidey, on úplně miluje Spidey, ale pokud máte tip, co pro 4letýho kluka, tak mi to taky klidně napište. Budou mu 4 v lednu, doufám, ale jo, myslím si, že jo. Takže pokud máte nějaký tip, on miluje Spidey, tak jsem si říkala, Lego Duplo Spidey bude super, on ještě Lego Duplo nemá, vždycky se s tím hraje u katušky. No a potom pro babičky a dědečky mám fotokalendáře a maličkosti, jenom jakoby fakt, já vůbec nevím co, takže maličkosti. A tak samozřejmě pro manželovi rodiče nějakou maličkost, nebo něco tam jako taky nevím co kupovat a nevím, upřímně bych to nejradši předala manželovi, ale kdyby bylo na něm, tak já nevím, co koupí. Jako jsem ráda, že kolikrát jako vybere něco pro mě, protože on to má úplně na háku a ještě mě se vždycky rozčiluje. Protože já maximálně na začátku prosince mám nakoupený všechny dárky a maximálně, no, na začátku prosince je mám zabalený, jo. Prostě v půlce už mám hotový všechno a on je v půlce začíná nakupovat. No a pro Katarinku teda. Pro Katarinku bych chtěla povlečení a ručník. Nějaký jako ručník s nějakým oblíbeným, nevím, ona má docela ráda teďka Elzu, takže bych koupila jako Frozen ručník. Chci se podívat, jestli to třeba nebudu mít i v Actionu nebo v nějakém takovém obchodě, v Kiku možná by to mohli mít. Ale ne pončo, ale normální ručník do koupelny. Povlečení už jsem koupila. Potom dvakrát Albi knížku. Tu teďka nevím, to vám neřeknu jakou. Myslím, že barvy a tvary se mi líbila, ale je to taky pro mě docela těžký rozhodování. Twister, protože má ráda společenské hry.
nějaký knížky, to 100% dokupujeme vždycky. Lego rodinný dům, což bude jako poměrně drahý dárek, asi nejdražší dárek, ale fakt ona tak miluje to Lego Duplo, že jsem si říká, ten rodinný dům si může postavit a zároveň si s tím hrát. A jako byla bych ráda, kdyby se víc jako by byla kreativní v těch věcech, prostě hrála si víc takovýma hračkama. Potom mikrofon, protože nám furt zpívá. Polštář s fotkou, to teda není úplně jako běžný asi, ale Katuška miluje prostě všechno s fotkama, takže nějak vyberu nějakou fotku, buď kde jsme všichni, nebo je se Samíkem, nebo já ještě nevím, nebo jí tam třeba udělám koláž možná, jakoby třeba s babičkama a jako nevím, asi to nebude úplně vkusný, ale rozhodně věřím, že jí to radost udělá. Potom autodráha, taková jako prasátko Pepa nebo tlapková patrola, ještě si nejsem úplně jistá, kterou z nich vyberu. Polštář s dekou, jakože prostě máte polštářek a v tom je deka, to má Alby a to je super, protože Katuška je prostě furt si všude tahá deky a polštáře a takhle to má vlastně v jednom, že si to přetáhne a má i deku i polštář. Památníček, to je takový ještě jako hodně o tom přemýšlím, ale strašně se mi to líbí. Na druhou stranu prostě vím, že je ještě malá, já jsem měla památníček třeba v 6. Takže jakoby chápu, že ještě asi úplně nebude vědět co s tím. Na druhou stranu si říkám, už chodí do školky a třeba by to tam jakoby postupně potom nosila, já nevím, no, nevím. Přemýšlím o tom, viděla jsem to, tak já nevím, by se docela líbilo. A nějaký pucle. To ale furt není uzavřený, jo, furt pokud něco, jo, je to asi hodně, no, každý máme trošku jiný vkus, no, jako je toho asi dost, ale já nevím. Jako já chápu, že stačí 3 dárky, já jsem tak malecky zvyklá jako od malička, tak nějak to dělám i našim dětem, no. Potom jsem říkala, že co uvidím v actionu, bude to zajímavý nebo něco třeba, nebo kdekoliv v obchodě, tak to jako vemu. Líbí se mi ještě taková vláčková dráha, taková jako dřevěný koleje. A pro Samíka taky ručník. Povlečení toho zajímat nebude ani ručník, ale to tam má. Nějaký knížky, taková pyramida na skládání, nějakou hračku do vany, taky polštář s fotkou, i když toho to ještě zajímat nebude. Autodráha taková pro nejmenší, takový to chodítko, co vlastně držíte, je to vlastně ten Fisher Price, ten pejsek. Kostka taková, Montessori se tomu říká, myslím. Asteria mapy, protože to dostala i Katuška k prvním Vánocům. A pejsku stoleček, no, takže jako pro Samínka to bylo tak nějak jednoduchý. A teď jsem právě viděla v actionu docela hezký věci. Přemýšlela jsem, že protože nemám co dělat, že zbalím Samínka a půjdem se pát do actionu. Protože teďka dojedl a mám Katušku ve školce, tak přemýšlím, že bych si jela podívat. Prvně jsem si říkala, že ve středu bude kroužek, ale já na tom kroužku budu s ní, takže to stejně nemá smysl. Takže se asi půjdu do Pucu a půjdu se tam podívat. Pojedu. A protože přece jenom ty věci tam nějakou dobu jsou a něco můžu třeba nakoupit v říjnu, že jo, už. Pro manžela se mi zase bych chtěla... No, teďka nevím, co vám říkat. No prostě holicí strojek, ponožky, župan, boty, mikina a nějakou hru na PlayStation. No a manžel je můj kámen úrazu. Pokud víte, nebo máte tip na nějakou věc, pro co kupujete partnerům, nebo že fakt víte, že to bylo top, nebo že se mu to líbilo, nebo že to je sranda, nebo cokoliv, tak mi dejte tip, protože já budu strašně vděčná. Já fakt nevím. On jako... Si teďka řekl k narozeninám, že chci nějakou hru na PlayStation. Zas tolik u toho PlayStationu není, jo, stejně. Třeba na zimu bude. Ale tak nějakou hru na PlayStation bych mu možná dala. Ale jinak jsem jako úplně ztracená. I když teďka jsem něco viděla. Jo, dám mu budík. Našla jsem budík a ten budík vlastně na to položíte mobil a rovnou vám to i nabíjí. Tak to je jako super tip, protože samozřejmě stává do práce každý ráno. Tak nemusí se budit mobilem a zároveň vlastně mu to, ačkoliv on má 150 budíků ráno, tak nevím, jestli ten budík utáhne. No a nevím, musím se podívat po něčem zajímavým, vůbec nic mě nenapadá u něho, vůbec. Jsme za Samíkem, tak jsme se podívat, co tady je, ale teda, jestli se prostě jsou pánský župany, takže jsme to přejeli.
náročná, to tam akorát trošku dobili pro avokádu. Protože to kousek, když to je hnusně, tak se aspoň projde. Co je to? Ale je to fakt hnusně. Sami tady mám šučí. Protože oproti naší vesnici se tady toho spoustu děje, že? Jo. Dneska na oběd mám vlastně oběd, co dělal děda včera, je to strašně dobrý. Já jsem se pak zeptala, v čem to je. Mně to trošičku jako připomíná jako konzistenci spíš, jako, nebo jak to mám říct, maso bramboráku, ale zároveň mi to připomíná takový to maso, jako obalený to k ním tam těstičku, když si kupuju třeba nudle nebo něco takového, no nevím, je to strašně dobrý, akorát jsem to trošičku včera nevyrovnala s bramborama, tak těch mám pár, no. A jinak to tu porci celou asi nesním, jo, nebo s největší pravděpodobností nesním, ale já jsem z toho dělala celý na talíře ohřála, tak zbytek prostě zase schovám třeba na tušce. Tak dobré ráno, já mám dneska, vypadá to jako vejce na tři způsoby, ale nejsou. Je to avokádo, teda avokádo úplně miluju a mají ho rádi i děti naše. A mám vlastně, jinak mimochodem včera bylo, myslím, guacamole day, což znamená vlastně jakoby den avokáda a já se docela jako snažím to držet tady ty věci. A proto jsem pro to avokádo včera taky jela do Billy, ale... Já si stopnu televizu, ale jako bylo tam napsáno ready to eat, ale nebylo včera ready to eat, jo, bylo takový jako tvrdší, tak jsem si říkala, že to nechám aspoň do toho dneška, tak dneska je úplně ideální. No a udělala jsem si klasiku vajíčko na tvrdo, někdy to s tím i míchám, ale tím, že chci dát i samíkovi, tak jsem to nechala jako volně, udělala jsem si to jenom na to, jsem si to nakrájela a volský oko, to je moje absolutní slabina, jako... Prostě na másle, vajíčko a tekoucí volský oko, to je fakt, jako miluju, absolutně to miluju, takže já se jdu do toho vrhnu, to je moje nejúplnější snídaně, jako vůbec. Dneska je úterý, myslím si, že už je kolem 9. My jsme zase ráno uvažovali, jestli Katušku necháme doma, protože mi tě včera vyzvula v 5. A já si úplně nemyslím, že je nemocná, ale spíš mě přijde, kdyby toho na ňu bylo moc, nebo ne moc, ale jakože je prostě unavená. A ono nespí po obědě, takže třeba na to nebyla zvyklá, nevím, jak si jako hraje, byli se školkou venku a tak. Takže jako nevím, jako podle mě jste teprve zvyká na ten režim školkovej. A přemýšlela jsem, že ho nechám doma. Chvilkama byla taková, jako že jo, maminko, chci být s tebou doma a to. Taková jako ufňukaná, tak, ale pak jako, jak se říká, dobrý, budeš doma. A pak začala zase lítat, že jo. A za samíkem a to a jako úplně zase otočila, říkám, ty vůbec, tak to ne. No jako když to řeknu blbě, tak ta školce se vyřádí mnohem víc jak doma. Takže prostě jsem, jsem to chtěla říct. No tak jsem prostě řekla, jestli jako chce do školky nebo nechce. Řekla mi, že jo, že půjde a řekla mi teda, že jo, že půjde, takže šla a jako byla úplně v pohodě hnedka. Takže jako takhle no. A nevím, co ještě jsem chtěla říct. Já tady o to ještě přemýšlím o dalších x věcech. Já jsem se vrhla do úklidu kolem 9, ale já vždycky jakoby nejvíc energie mám ráno a pak dostanu hlad, jako velký hlad, protože kdybych se prvně najedla, tak je to všechno lepší. A pak dostanu hlad a no, tady jsem si sedla, jestli dám něco na jídlo a pak se půjdu zase pustit do úklidu, no. Ah!
Natýho! Hop! Stupem! Natýho! Stupem! Opřu se od o zádička a jedeme. Jeden, druhý, ruce na pokrk, ruce na pokrk, zádička má skočit, ruce na pokrk, ruce na pokrk, zádička má skočit, zádička má dělej. Sedni na zadek, ruce na pokrk a začínáme. Ruce na pokrk, šup, dělej, drží na zádička a jdeme. Druhá, jdeme. A ubíkáme. Držím toho, tak to vidím. Hop, tam to, jel. Pojď. Čup, čup. A to je, to je, to je. Epištý, já se to vyuším. Ruce, jo, na mě sobě vyuším. Dobrý, upnutme se. Máte, čup. To je tady. Rozsvítí, třetí úrovně. Budeme si na něco hrát. Toto mi přijde jako fajn za tu cenu. Co je toto? Auto. Tak já jsem dneska byla s Katuškou zase na pohybovkách, na kroužku. Nebo na tréninku. A dneska tam nebyla paní trenérka, ale byl tam jakoby pan trenér. A byl jako úplně skvělý. Mě ta chvilka má až dojímalo. Minule to byla taková jakoby opičí dráha, takový jako asi seznamování a dneska už to fakt mělo hlavu a patu a bylo to boží. Měli rozcvičku, běhali, měli nějaké jakoby hry, měli jakože prostě nějaká honina nebo něco takového. Pak dělali jakoby, že si měli lehat a stoupat a tak. Já uvidím, jestli vám sem dám nějaký videa, protože přece jenom jsou na tom cizí děti na těch videích. Ale jako mě fakt úplně bavil přístup toho pana trenéra. Vybudoval si takový přirozený respekt, nebo on z něho jako šel, takový přirozený respekt, ale zároveň byl na ty děti strašně hodnej, když jim něco nešlo, tak se k ním jako ohnul, fakt jako takový přístup se málo kdy vidí a měl takový ty klasický trenérský poznámky, jako prostě dělej, zvedni zadek, makej, tohle, ale zároveň byl strašně jako, nebo ne strašně, ale zároveň byl jako citlivý a když jim něco nešlo, tak jakoby vnímal prostě tu potřebu těch dětí a bylo to jako fakt mě to chvilkama dojímalo, bylo to super. Katy je tam úplně nadšená, takže jsme to zaplatili a bude tam teda teďka chodit a možná bude moc často nemocná, ale byla z toho nadšená, akorát je to od 5 do 6, tak byla úplně vyřízená, že jsme byli v obchodě pro plinky, tak je úplně vyřízená, takže mi odpadla u druhé pohárky, co jsem četla a ale je to boží, já jsem ráda, že má pohyb a fakt to bylo dneska úžasný, jako mělo to systém, dělali furt jakoby něco jiného a bylo to prostě, fakt mám z toho radost.